dnes vydám místo statusu. Chci vydělat to 100 video, než ven zaměřím, udělám video na holky. A tímto videem jsem chtěla první věc říct, že chci podpořit všechny ženský, který musí řídit velký auta, abyste se nebáli a řídili. A druhá věc je, že jsem ztratila občanku, takže už to mám dost, vždycky něco ztratím někde. A prostě prosím koukoliv, koho by napadlo, kde může být moje občanka, asi tak, že už je tam asi třetí den, tak klidně dejte vědět, jo, kdyby někoho něco napadlo. Mně nenapadá vůbec nic už a v žádném případě už nepůjdu po miliontý na úřad, že prostě jsem ji zase ztratila, takže ne, po miliontý ne, basnila jsem dvakrát. Ale i to, hele, nemám na to vůbec peníze, takovýhle vyhazování, takže kdyby někoho napadlo, kde můžu mít občanku, tak se klidně ozvěte. Jo? A jinak práce zdar a zdravím všecky ženský a holky i kluky, že když budete dělat správné věci, tak to zvládnete a nemusíte se jakoby ničeho bát. Jo? Takže tak. Čau. Bůh s vámi. Čau.